mé odpovědi na vaše dotazy. Moji milí, dotazujete se mě na besedy i přednášky. Rozhodla jsem se v nastávajícím období opět, tedy v roce 2024, pořádat besedy, kde se můžeme setkávat, ať v Brně, ale i v jiných městech. Samozřejmě, že besedy se posunou a povedou v duchu i v duchovní atmosféře, tak jako nastávajících událostí, které se dějí a dít budou i v naší krásné, pro mne posvaté zemi. Taktéž některé informace, tak jak se dotazujete o dění v Evropě, případně v celém světě. Již jsem zmiňovala nejen přírodní události, ale i ekonomické zátěže, které povedou prozatím všechny země k částečné nestabilitě, ale i finančním problémům. A to na celém světě. Opouštíme pomalu již doznívající minulost a nastupujeme do změn nové doby, tedy nové přítomnosti, která nás otevřeným náručím očekává a celý nebeský chór nad námi bdí. Pokusme se, prosím, nejitřit emoce, ale naopak přemýšlejme, jak vše opětovně v kladném duchu můžeme zvládnout, abychom vylepšili i mezilidské vztahy mezi sebou. Nic dobrého nepřináší, když se budeme hádat, jak já říkám, přilévat oleje do ohně, neboť celá naše země i celý svět prochází a nyní se děje všude nelehkým obdobím. Snažme se, prosím, otevřít své srdce i v této nelehké době. Přemýšlejme, jak dané škody minulosti, ať to bude způsobeno přírodními úkazy, tak jako emigrací, či ekonomické, tedy finanční problémy, aby jsme je řešili s chladnou hlavou
všechny překážky tak mohli zvládnout na základě možných dohod, které budou muset dříve či později nastoupit v současné době. Nebude to jednoduché, ale věřím, pokud jeden s druhým se propojíme, vzájemně se pochopíme a zaujmeme společné stanovisko, dokážeme vše zvládnout a nastolit nové zákonitosti i pravidla. Pracujme všichni i sami na sobě, abychom se dostali do harmonie i rovnováhy sami u sebe, neboť pro nikoho to není ani nebude jednoduché období. Jsem přesvědčená, že s výměnou názorů, nasloucháním, pochopením i obětavostí dokážeme všechny události zvládnout daleko lépe než hádkami, které by nikomu z nás prospěch nepřinesly. Pokud mi čas dovolí, samozřejmě, že se můžeme setkávat i na našich přednáškách, tak jako dříve v předešlých letech. Věřím, že každému z nás to přináší velké uklidnění i krásné, uvolňující momenty, meditace i naladění, při kterých se každý z nás sklidní, opustí ho strach, úzkost i napětí, které mnohdy v nás v této době vyvolává někdy velké obavy o to, co bude dál. S láskou k vám se s vámi velmi ráda budu setkávat, aby jsme společné energie strávili, jeden druhému na této cestě pomáhali, abychom dokázali společně souznít a dostat se do blaženosti i pohody, kterou budeme všichni v současné době i v dalších letech potřebovat. Abychom odložili nedorozumění, zlobu, ustaranost, ale i strach, který nás občas ovládá a který nás svazuje, kdy se obáváme,
jak vše zvládnem. Velmi dobře. Všichni slyšíte, i v jiných zemích, že události nabírají na obrátkách. Ovšem, to neznamená, že se poddáme chaosu a problémům. Spoustu informací se budu snažit vám vysvětlit a podat, abych s úctou k vám jsme se jeden k druhému mohli chápat, ale i slušně chovat. S úctou k vám i láskou k vám všem, mém srdci a s potěšením na další setkávání. Vaše Jana Lisoňková Turzová. Děkuji.